Oh,
Takže v 10. minutě se hosté ujímají vedení, když gól čili hráč číslo 13 cílem Martin na zápasu 0-1. Ha ha ha!
výborně, Holy, výborně! Tak v 17. minutě střílí druhý úspěch hostí hráč číslo 14, vytáhne šesta zápasu 0-2.
Ciao. Kill it. Thank you.
Takže ve 30. minutě vystřívali domácí, s 12. Sochtonu Filip a ve 14. se zapojil Kajza Tomáš. Come on.
Ve 35. minutě snižují domácí na 1-2, když gól střílí hráč číslo 7, Věřím Michal. Thank you.
tady promíká. Tak tady se to. Teď promíká. Thank you.
Komanda, jdeme dozadu. Takže skončil na první poločas mistrovské utkání, ve které domácí SK Třebechovice prohrává z TJ Sokol Třebeš 1-2. Góly střelili v 10. minutě z pokutového kopu. Hráči 113 Cílek a ze 7.